Podávám zde svoji osobní výpověď. Zahrnuje množství věcí, které provždy pominuly. Ale nemohu o nich mluvit jinak, než s použitím slov, jimiž jsme všechny ty pominuvší věci nazývali. Ale i tak zjišťuji, že má-li být pozadí mého příběhu srozumitelné, musím se vrátit daleko před onen den, kterým jsem započal. Jako dítě jsem žil s otcem a matkou na jižním předměstí Londýna. Měli jsme tam malý domek, který otec udržoval každodenním svědomitým vysedáváním u psacího stolu ve státním důchodovém úřadu a k němu nevelkou zahrádku, na níž pracoval mnohem namáhavěji každé léto. Otec patřil k lidem, kteří dokázali jediným mrknutím oka sečíst dlouhý sloupec čísel, a proto si přirozeně zamanul, že bych se měl stát účetním. Moje naprostá neschopnost dosáhnout u jakéhokoliv početního úkonu dvakrát za sebou stejného výsledku však posléze způsobila, že jsem se pro něho stal jakousi záhadou a zdrojem zklamání. Myslím, že uvažoval takto. Nemá hlavu na čísla, rovná se nebude mít ani potuchy o financích, rovná se bude věčně bez peněz. Svět se pro něho ostře dělil na lidi, kteří sedí za psacími stoly a pracují mozkem, a lidi, kteří za psacími stoly nesedí a žijí ve špíně. Jak se mu podařilo uchovat si tento názor, který zastaral už před nějakými 100 nebo ještě více lety, nechápu dodnes. Ale prostoupil mé mládí do takové míry, že mi trvalo hodnou řádku let, než jsem postřehl, že slabost v matematice mě ještě nemusí zatracovat k celoživotnímu údělu metaře nebo kuchtíka. Nikdy by mě nenapadlo, že by ke kariéře mohl vést předmět, který mě zajímal ze všeho nejvíc. A můj otec si buď nevšiml, nebo mu bylo zcela jedno, že nosím z biologie samé výborné. O mé budoucnosti rozhodlo vlastně až objevení trifidů. Ale popravdě řečeno, trifidi pro mě znamenali mnohem víc. Postarali se mi o práci a poskytovali mi poměrně slušné živobytí. Několikrát mě taky málem připravili o život. Na druhé straně musím přiznat, že mi ho rovněž zachránili, neboť to bylo právě trifidí žahadlo, co mě přivedlo do nemocnice v kritické době průletu komety. Na téma náhlého výskytu trifidů najdete v knihách spoustu odvážných spekulací a většinou jsou to samé nesmysly. Rozhodně se nevyvinuli spontánně, jak věřilo mnoho prostých duší. Dozvěděl jsem se o nich mnohem víc než většina ostatních lidí, neboť trifidi byli mým zaměstnáním a společnost, pro kterou jsem pracoval, byla úzce, i když ne příliš počestně, zapletena do jejich uvedení na veřejnost. Přesto však jejich skutečný původ zůstává stále nejasný. Já osobně věřím, a dal bych za to krk, že byli výsledkem dlouhé řady nápaditých biologických hokus pokusů, a tedy víceméně dílem náhody. Náš svět byl rozlehlý a většina jeho míst byla poměrně snadno dostupná. Byl protkán silnicemi, železnicemi a lodními linkami, které člověka bezpečně a pohodlně dopravili na místa tisíce mil vzdálená. A když jsme chtěli cestovat ještě rychleji a mohli jsme si to dovolit, použili jsme k cestě letadla. Nikdo za oněch časů nemusel chodit ozbrojen nebo snad činit nějaká opatření na svou ochranu. Tak, jak jste byli, mohli jste cestovat, kam jste si přáli. Pro mladé lidi, kteří tento svět nikdy nespatřili, musí být těžké představit si něco takového. Mohou si také myslet, že plně osídlená a spravovaná země byla místem velice nudným. Ale není to pravda. Byl to docela vzrušující svět, rozhodně pro biologa. Každým rokem jsme posunovali severní hranici pro pěstování užitkových plodin o kousek dále. Každou sezonu jsme také zúrodňovali široké prostory starých i čerstvých pouští, aby nám poskytli píci nebo potraviny. Potraviny totiž byly naším nejpalčivějším problémem. Nikdo tenkrát neměl ani tušení o existenci Umberta Christophora Palangese.
Já sám jsem se o něm doslechl jen díky své profesi, a to ještě o mnoho let později. Jeho první vystoupení v roli možného rozvratného elementu v zaběhnutém soustrojí průmyslu pokrmových tuků započalo příchodem do kanceláří Arkticko-Evropské společnosti pro zpracování rybích tuků, kde se vytasil z lahví bledě růžového oleje. Arkticko-Evropská žádnou velkou horlivost neprojevila. Tukový průmysl táhl za jeden pevný provaz. Leč po jisté době k analýze Umbertova vzorku přece jen přistoupili. Nejprve zjistili, že nejde o rybí, ale rostlinný olej. Dalším objevem bylo zjištění, že jejich nejlepší rybí oleje vypadají vedle Umbertova jako kolomas. Když přišel Umberto podruhé, přijal ho generální ředitel s pochlebovačnou přízní. Jak živ jsem něco takového neviděl, pane Palangési? Předpokládám, že nám chcete udělat nabídku. Nepromluvíme si o tom. Myslím, prohlásil Umberto, že vám mohu opatřit semena té rostliny asi tak do 6 měsíců. Když je okamžitě vysadíte, za 5 let můžete začít s produkcí oleje. A za 6 už výroba poběží naplno. To by šlo, řekl po krátkém uvážení generální ředitel. Tak mě napadá, pane Palangési, nejste náhodou sovětský občan? Ne, odtušil Umberto s lehkým úsměvem. Mohu říct, že jsem měl v životě celkem za to štěstí, ale mám všelijaké styky. Slyšel jsem, že se Rusové pokoušejí o zvýšení výnosu oleje ze slunečnicových semen, ale tohle je něco docela jiného. Správně. Tohle není olej ze slunečnic. Viděl jsem tu rostlinu na obrázku, seniore. Neříkám, že nemá se slunečnici nic společného. Neříkám také, že nemá nic společného s vodnicí. A neříkám, že není příbuzná s kopřivou nebo dokonce s orchidejí. Ale troufám si říci, že i kdyby tohle všechno byli její předkové, ani jediný z nich by svého vlastního potomka nepoznal a pochybuji, že by z něho měli příliš velkou radost. Rozumím. Ale teď mi povězte, jakou částku byste od nás za ta semena požadoval. Umberto vyslovil sumu, která pana generálního ředitele rázem vytrhla z přemýšlení. Sundal si brýle a prohlédl si návštěvníka pozorněji. Umberto se ani nezapířil. Považte, seniore, to je obtížné a je to taky nebezpečné. Velice nebezpečné. Nemám strach, ale nevyhledávám nebezpečí ze zábavy a je v tom zapleten ještě jeden člověk, Rus. Budu ho muset dostat ze země a musí dostat dobře zaplaceno. Musím také koupit letadlo. To všechno bude stát peníze. A věřte, že to není nijak prosté. V Sovětském svazu je všechno státní tajemství. Promyslím si to, pane Palangési. Ale samozřejmě, seniore, souhlasil Umberto s úsměvem. Mohu počkat nějakou dobu, ale obávám se, že snížit svoji cenu nemohu. A taky nesnížil. Objevitel a vynálezce jsou kletbou obchodního podnikání. Troška písku v zaběhnutém soukolí se s nimi nedá vůbec srovnávat. Stačí nahradit poškozené součástky a stroj běží dál. Ale objev nového výrobního postupu nebo nové látky, který spadne z nebe, když je výroba zaběhnutá a všechno pěkně klape, to je pohroma přímo ďábelská. Někdy se prostě nesmí dovolit, aby k něčemu takovému došlo. A nemůžete-li použít legálních prostředků, musíte zkusit ty druhé. Umberto dostal, co požadoval, ale popravdě řečeno, zainteresovanou stranu to stálo mnohem méně, než se zavázala zaplatit, neboť když Umberto se svým letadlem a zálohou odletěl, nikdo ho víckrát nespatřil. O několik let později se objevilo v kancelářích Arkticko-Evropské tukové společnosti rozpačité individuum, udávající prostě jméno Fjodor. Rád by dostal nějaké peníze, budou-li páni podnikatelé tak laskavi a mohou-li je postrádat.
Z jeho slov vyplynulo, že byl zaměstnán v první výzkumné trifidní stanici v Jelovském okrese na Kamčatce. Touha dostat se odtamtud pryč ho přiměla, aby věnoval pozornost nabídce jiného ze zaměstnanců, jistého soudruha Nikolaje Alexandroviče Baltinova, který svou nabídku podpořil několika tisíci rublů. Vydělat je nebylo nějak těžké. Stačilo vytáhnout z police ve skladu krabici plodných trifidích semen a nahradit ji podobnou krabicí semen neplodných. Ukradenou krabici měl pak v jistou dobu uložit na dané místo. Další úkol byl již ošemetnější. Měl rozmístit několik světel na rozlehlém poli, vzdáleném asi kilometr nebo 2 od plantáže. V určenou noc se tam měl dostavit sám. Uslyší letadlo, letící nízko nad zemí, rozžehne světla, letadlo přistane. On potom udělá nejlíp, když se z okolí místa přistání rychle vytratí. Tyto služby mu nevynesou jen tučný svazek rublů, ale ještě další peníze v kancelářích Arkticko-evropské společnosti v Anglii. Celá operace proběhla přesně tak, jak byla naplánována. Fyodor ani nepočkal, až se letadlo dotkne země, rozsvítil světla a utekl. Letadlo se zdrželo necelých 10 minut, pak opět vzlétlo. Asi minutu poté, co hřmění trysek doznělo v dáli, uslyšel další letadla. Mířila na západ, za tím prvním. Co se Umbertovi přihodilo, se už nikdy přesně nedozvíme. Domnívám se, že byl spolu se soudruhem Baltinovem někde nad Himalájem, vysoko ve stratosféře, napaden letadly, která je podle Fjodorových slov pronásledovala. Je docela možné, že se o sovětských stíhačkách dověděli až v okamžiku, když se střely z palubních zbraní zařízly do Umbertova letadla. A domnívám se také, že jedna z oněch střel rozervala překližkovou krabici o rozměrech 12x12 palců, schránku o velikosti plechovky čaje, která podle Fyodora obsahovala trifidí semena. Je možné, že Umbertovo letadlo explodovalo, ale mohlo se také rozpadnout na kusy. Ať už tomu bylo tak nebo tak. Dovedu si živě představit, jak se za troskami padajícími mezi horské masivy táhlo cosi, co připomínalo bělostný opar. Bylo to mračno trifidích semen, tak úžasně lehkých, že se volně vznášela i v řídkém vzduchu. Trvalo snad celé týdny nebo i měsíce, než se snesla k zemi. Mnohá tisíce mil od místa, kde byla rozváta. Opakuji, že toto je pouze domněnka. Ale nenacházím pravděpodobnější vysvětlení, jak by se tato rostlina, která měla být zřejmě chována v tajnosti, tak náhle rozšířila téměř do všech částí světa. K mému seznámení s trifidy došlo poměrně záhy. Jeden z prvních v širém okolí vyrostl v naší zahradě. Uchytil se spolu s jinými nahodilými sirotky za kouskem živého plotu zakrývajícího hromadu odpadků a než jsme si ho povšimli, byl již slušně vyvinutý. Ničemu tam nevadil a nikomu nepřekážel. Zašli jsme se čas od času podívat, jak roste, ale jinak jsme ho nechávali na pokoji. Trifid je ovšem značně nápadná rostlina a po nějaké době v nás začal budit zvědavost. Pokud ale vím, nikoho tehdy neznepokojovali a nikdo z nich neměl strach.
Řekl bych, že většina lidí o nich smýšlela přibližně jako můj otec. Mám dosud v živé paměti obrázek, jak si nejistě prohlíží našeho asi tak ročního Trifida. Byla to takřka do posledního detailu věrná kopie dospělého Trifida. Až na to, že v té době ještě neměl své jméno a dospělého jedince nikdo dosud nespatřil. Otec se nad ním skláněl a civil na něj přes brýle s kostěnými obroučkami, ohmatával jeho stonek a odfukoval si mírně do kníru, jak měl ve zvyku, když se nad něčím zamyslel. Když si prohlédl dlouhý stonek a vrchní část dřevnaté bulvy, z níž vyrážel, věnoval soustředěnou pozornost 3 krátkým holým proutkům, které rostly směrem vzhůru podél stonku. Potom promnul mezi palcem a ukazováčkem chomáč kožnatých zelených listů, jako by zkoušel, zda mu něco neprozradí jejich tkáň. Nakonec se zahleděl do zvláštního nálevkovitého útvaru na konci stonku. Vzpomínám si, jak mne poprvé zdvihl, abych se mohl podívat do trichtýře kalichu a prohlédnout si pevně stočenou spirálu uvnitř. Podobala se těsně svinutému listu mladé kapradě a vystupovala asi na 2 palce z lepkavé kaše na dně kalichu. Dovnitř jsem si sice nesáhl, ale že ta slizká hmota musí být lepkavá, jsem poznal z toho, že se v ní zmítaly lapené mouchy a jiný drobný hmyz. Otec se dal nejednou slyšet, že se mu ta věc nezdá a několikrát také prohlásil, že si musí ověřit, co to vlastně je. Pochybuji, že se o to kdy pokusil, ale i kdyby, v tomto stádiu by se moc nedozvěděl. A tak podivná rostlina na naší zahradě míru milovně vzkvétala dále, stejně jako tisíce ostatních v jiných zapomenutých koutech celého světa. Zanedlouho však první z nich vytáhla kořeny ze země a vykročila. V Sovětském svazu musela být tato nepravděpodobná schopnost rostliny známa již delší dobu. Ale pokud jsou mé informace přesné, mimo sovětskou půdu se tak stalo poprvé v Indočíně. Ovšem indočínský trifid se dlouho ze svého prvenství netěšil. V několika týdnech dorazily zprávy o kráčejících rostlinách také z Filipín, Ceylonu, Konga, Kolumbie, Brazílie a řady dalších míst v blízkosti rovníku. Ale několikrát přežvíkané historky sepsané s onou směsicí neodborné lehkovážnosti, za kterou se tisk schovával už ze zvyku pokaždé, když se rozepsal o mořských hadech, přírodních silách, přenášení myšlenek a jiných neprávě běžných jevech, zdařile bránili, aby si kdokoliv uvědomil, že ony obratné rostliny připomínají ve všem všudy pokojný a důstojný plevel na našem smetišti. Že se krom velikosti neliší naprosto v ničem, to jsme si uvědomili, až když se v novinách začaly objevovat jejich fotografie. Filmoví dokumentaristé byli rázem na nohou. Snad se jim odměnou za cestu do oněch odlehlých končin podařilo pořídit nějaké dobré a zajímavé záběry, ale mezi režiséry tehdy převládal názor, že každá součást filmového zpravodajství, které se dostane jen o několik vteřin více času, než je nezbytně nutné, s výjimkou zápasů v boxu, musí diváka paralyzovat nudou. Není proto divu, že první dospělý exemplář rostliny jsem zahlédl jen krátce, vtěsnaný mezi soutěž v tanci hula hula a záběry první dámy země křtící válečnou loď. Bylo mi tak dopřáno zhlédnout, jak se přes plátno kolébá několik trifidů, doprovázených na svém pochodu slovy, jež měla patrně odpovídat předpokládané úrovni duševních pochodů početné obce návštěvníků biografu. A teď se lidi podržte a koukejte, na co náš kameraman přišel v Ekvádoru. Zelenina na pochodu, obludné kytky na postupu. Kdybychom si takhle vychovali naše brambory, mašírovali by sami až do hrnce. To by bylo, co mami? Zíral jsem na letmé záběry trifidů jako očarovaný. Byla to záhadná rostlina z naší hromady smetí, ale dobré 2 metry i víc vysoká. Dužnatá bulva, kterou jsem celou spatřil nyní vlastně poprvé, byla porostlá jemným kořenovým vlášením.
Měla téměř dokonale kulovitý tvar, narušovaný pouze 3 konickými, tupě zakončenými výrůstky ve spodní části, které podepíraly a nesly celé tělo asi 30 cm nad zemí. Chůze se podobala pohybům člověka obedlých. 2 stupích nohou se posunuly kupředu, potom se takřka na stejnou úroveň s nimi přitáhla 3. a rostlina se vratce zakymácela a znovu vykročily vpřed obě přední. Dlouhý stonek se při každém kroku zhoupl prudce dozadu a zase dopředu, až to ve vás budilo lehký pocit mořské nemoci. Urputná houževnatost a těžkopádnost tohoto postupu vzdáleně připomínaly dovádění sloních mláďat. Navzdory své neohrabanosti však kráčela rychlostí odpovídající průměrnému lidskému kroku. To bylo asi tak vše, co jsem mohl vidět, než došlo ke spuštění válečné lodi na moře. Nebylo toho moc, ale stačilo to, aby se v malém klukovi probudil zvídavý duch. Když takovéhle kousky dokázala nějaká rostlina v Ekvádoru, proč by je nesvedla ta v naší zahradě? Pravda, ta naše byla o hodně menší, ale jinak byla úplně stejná. 10 minut po návratu z kina jsem už odhrabával půdu kolem našeho trifida, abych ho rozkurážil k chůzi. Na neštěstí měla tato samohybná rostlina ještě jednu neobyčejnou vlastnost, ale s tou se filmaři buď nesetkali, anebo se z toho či onoho důvodu rozhodli o ní pomlčet. Skláněl jsem se k zemi, hrabal a najednou mě z čista jasna strašlivá rána odhodila stranou. Když jsem se probral, ležel jsem v posteli a nade mnou se skláněly úzkostlivé obličeje matky, otce a našeho domácího lékaře. Hlava mi třeštila, bolelo mě celé tělo a polovina mého obličeje, což jsem ovšem zjistil až později, byla přizdobena krvavě rudým, silně nateklým jelitem. Všechno naléhání, jak jsem se ocitl v bezvědomí na zemi na zahradě, vyznělo na prázdno. Neměl jsem sebemenší potuchy, co mě to udeřilo. Teprve po čase jsem se dověděl, že jsem byl patrně jedním z prvních lidí v Anglii, kdo přežil trifidí uštknutí. Náš trifid nebyl ovšem ještě dospělý. Než jsem se ale plně zotavil, otec nějak odhalil, co se v zahradě událo, trifidovi se krutě pomstil a jeho pozůstatky spálil na hranici. Když se kráčející rostliny staly prokázanou skutečností, upustil tisk od svého doposavat vlažného tónu a vystavil je na výsluní veřejného zájmu. Tehdy se také vyjevila nutnost najít pro ně vhodné jméno. Botanici věrni svému zvyku už zatím tonuli v mnohaslabičné zkomolené latině a řečtině, vymýšlejíce různé obměny na ambulans a pseudopódia, ale sdělovací prostředky a veřejnost potřebovali nějaké snadno vyslovitelné a ne příliš dlouhé slovo, které by se dobře vyjímalo i v novinových titulcích. Kdybyste mohli nahlédnout do novin z oněch dní, našli byste v nich odkazy na trichoty, trigenaty, trigony, trilogy, tridenty, trinity, tripedaly, tripedy, trikvety, tripody a řadu jiných záhadných věcí, z nichž některé před ponou tri ani nezačínaly, třeba že většina jmen se točila právě kolem příznačného rysu rostliny, pohyblivého, třídílného kořene. Na veřejnosti, v soukromí a zvláště pak po hospodách se vedly vášnivé spory na bázi takřka vědecké, pseudoetymologické a řadě dalších, ale posléze začal v této filologické aréně převládat jen jediný termín. Jeho základem bylo latinské adjektivum a zpočátku zněl stejně krkolomně jako ty ostatní, ale denní potřebou a vypuštěním latinské koncovky se stal docela přijatelným. A tak se zrodilo standardní pojmenování. Krátké, lehce zapamatovatelné slovo, používané zprvu jako nálepka některé redakce pro podivnou hříčku přírody, nicméně předurčené,
aby se jednoho dne stalo synonymem bolesti, hrůzy a utrpení. Trifid.